Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Herectví. To je práce, u které byste si řekli, že je naprosto bezpečná. Ale v dnešním videjku se podíváme na známý hollywoodský herce, který během natáčení málem umřeli. Nemyslím teďka ty kaskadéry, ale opravdu přímo ty herce. Jdeme na to. Johnny Depp. Johnnymu se stala nehoda při natáčení filmu Osamělý jezdec, kdy měl jet na koni. Jenže během natáčení se mu uvolnilo sedlo a kůň Johnny ho vláčel 20 metrů po zemi. Johnny Depp k tomu tehdy sám poznamenal. Můj kůň se rozhodl přeskočit několik překážek. Stále jsem se ho držel jako idiot a snažil jsem se dostat znovu do sedla. A pak jsem se musel rozhodnout, jestli se pustím a sám si natluču, nebo počkám, až mi kopyto rozrazí hlavu. Tahle ta scéna se samozřejmě do filmu nedostala, ale dneska se ještě pomíníme o některých, který jo. Každopádně můžeme být jenom rádi, že to Johnny Depp přežil. Jason Statham. Když se natáčel film Expendables 3, tak se Jason Statham málem utopil přímo při natáčení. Natáčela se totiž jedna akční scéna, kdy Jason Statham řídil nákladák. Jenže tomu nákladáku praskly brzdy a Jason Statham v plný rychlosti vlítnul do Černého moře. Málem se tam utopil. Velká výhoda Jasona Stathama je, že má i potápěcký zkoušky, takže přesně věděl, co má dělat. Z potápějícího nákladáku se dokázal dostat sám bez jakýkoliv pomoci. Jeho herecký kolega Terry Crews k tomu vesele poznamenal, že všichni byli strach bez sebe, když viděli, co se to vlastně děje. Tu chvíli nemohli nic dělat a najednou z vody vyplave Jason Statham a podle Terry Crewse je Jason pořádný hovado. Ashton Kutcher. Tenhle ten hollywoodský miláček musel zhubnout kvůli jedné roli, kterou získal, a to se mu málem stalo osudným. V jednom filmu hrál totiž zakladatele Apple a vizionáře Steve Jobse. Jenže aby hodně zhubnul do Steve Jobse, tak držel drastickou dietu a jedl jenom jablka. No a sice jablka mají nějaký vitamíny, ale nemají spoustu věcí, které vaše tělo potřebuje, takže Ashton Kutcher skolaboval přímo na place. Musel být okamžitě odvezený do nemocnice, kam ho napíchli na kapačky a museli mu dodat potřebné živiny. Tom Hanks. Tomu Hanksovi se stala nehoda při natáčení ikonického filmu Trosečník, jenže své zranění neřešil a to se mu stalo málem osudným. Při natáčení na pustém ostrově si totiž poranil nohu a do chodidla se mu dostala infekce. No a ta infekce se bohužel začala šířit. Tom Hanks si té infekce nevšímal 2 týdny. Dokonce mu mega otekla noha a až v ten moment to začal řešit s nemocnicí, protože mu to vadilo při natáčení. No a v nemocnici ho doktoři moc nepochválili, protože mu řekli, že už se mu pomalu začala infikovat krev a kdyby to neřešil, tak by na otravu krve zemřel. George Clooney. Tomu se stala nehoda během natáčení Oscarového filmu Syriana. Bylo to jeho nejvážnější zranění v životě a dneska už tady nemusel být. Během jedné scény měl totiž nehodu a utrpěl těžký zranění páteře a zad. Kvůli tomuhle zranění dokonce George Clooney zůstal několik týdnů úplně ochrnutej a začaly mu obrovský celoživotní migrény. Sám řekl, že ty bolesti hlavy byly tak velký, že přemýšlel o tom, že si vezme život. George Clooney musel nakonec podstoupit několik různých operací, aby se vyhnul celkovému ochrnutí. To se naštěstí povedlo, ale těch migrén už se nikdy nezbavil. Jako bolestný si George Clooney aspoň odnesl Oscara za nejlepší herecký výkon ve vedlejší roli. Halle Berry. I když Halle Berry může vypadat jako taková něžná květinka, tak za poslední dobu si z natáčení odnesla hned několik modřin. Například natáčela scénu pro film Tísňová linka, kde ale tvrdě dopadla na beton, udeřila se do hlavy a zůstala tam ležet bezvědomí. Herečka byla okamžitě odvezena do nemocnice a na několik dní se přerušilo natáčení. Naštěstí se Halle Berry uzdravila bez jakýchkoliv vážných následků. Isla Fisher. Isla Fisher si zahrála iluzionistku ve známém filmu Podfukáři a určitě si tam vybavujete tu scénu, kde byla spoutána a potopená do vodní nádrže. No, tahle ta scéna mohla být herečky úplně poslední, protože se v té nádrži málem utopila. Sama k tomu dodává tohle. Ten řetěz se zasekl, plavala jsem na dno, nemohla jsem nahoru. Všichni si mysleli, jak skvěle to hrají a já se skutečně topila. Nikdo si neuvědomil, že skutečně bojuji o život. Herečka Isla Fisher se nakonec z těch řetězů, stejně jako ve filmu, dostala sama a z vody jí pak pomohl jeden z kaskadérů. Hilary Swank. V Oscarovém filmu Million Dollar Baby hraje Hilary Swank, která nepotřebovala kaskadérku a všechny scény natáčela sama. No a jelikož se Hilary Swank na tenhle ten film musela hodně připravovat a zároveň i ve filmu má náročné scény, tak musela samozřejmě hodně trénovat. Jenže z jednoho tréninku se jí udělal obrovský puchýř ve tvaru ruky na noze. No a Hilary Swank, stejně jako hodně z nás, nenapadlo nic jiného, než ten puchýř propíchnout. Jenže Hilary ho asi propíchla blbě, udělala se jí hnisavá infekce a doktoři řekli, že kdyby s tím nejela do nemocnice a neřešila by to,
tak by zemřela. Jamie Alexander. Jamie Alexander se vážně zranila, když natáčela film Thor Temný svět. Konkrétně uklouzla po kovovém schodišti a spadla. Bohužel dopadla tak blbě, že si vyhřezla plotýnku, nalomila si na páteři 11 obratlů, vykloubila si levý rameno a utrhla si sval u levý lopatky. To je slušný seznam na jeden pád ze schodu. I kvůli tomu zranění těch obratlů, tak Jamie Alexander má velký štěstí, že nemá trvalý následky a může chodit po svých. Sylvester Stallone. V jednom videu už jsem o zraněních Sylvestra Stalloneho mluvil, ale v tomhle tom videjku si to sluší připomenout. Jedno z jeho největších zranění bylo například při natáčení filmu Rocky 4. Tam v boxu zápasí proti obrovskému švédskému herci Dolfu Lundgrenovi. No a tyhle ty dvě hory svalů jsou spolu samozřejmě kamarádi a v posilovně po natáčení nebo choreografii v boxu trénovali společně. No a při jednom tréninku boxu Stalloneho nenapadlo nic, než obrovskému Dolfu Lundgrenovi říct, aby si zazápasili skutečně. No a trvalo to jenom pár vteřin, kdy pro Sylvestra Stalloneho musela jet sanitka. Dolph Lundgren mu totiž dal takovou ránu na hrudník, že Stallone mu opuchlo srdce. No a tak Sylvester Stallone skočil 8 dní na jednotce intenzivní péče. Každopádně, když se natáčel třeba ještě první Rambo, tak Stallone skočil z útesu. Jenže tam nebyly žádné věci, které by ho jakkoliv jistily. No a Sylvester dopadl na strom, zlomil si žebra a neskutečně zařval bolestí. Tohleto ale ve filmu Rambo zůstalo. Když je to záběr, který si Sylvester takhle přetrpěl, tak ho přece nemohli vystřihnout. Já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Pokud jo, budu moc rád, když hodíte lajčisko a určitě se podívejte na moje Hero Hero. Teďka tam totiž vyšlo nový videjko hodnocení OnlyFans, jenže tohleto je takový speciální, protože mi ho poslala jedna z vás, moje faninka. Ano, i některé moje faninky mají OnlyFans a chtěli, aby jsme ho s Liborisem ohodnotili. A jako bylo se na co koukat, bylo to hodně zajímavý. Takže pokud byste to chtěli vidět, určitě se podívejte do popisku. Teď jsem tam navíc rozjel novou sérii a to jsou Drunk Q&A. Tam mám celkem žížu a i díky tomu tam hodně otevřeně odpovídám na všechny vaše otázky. Tady se každopádně můžete podívat na další videjka. Mějte se krásně a budu moc rád, když mi tady i hodíte odběr. Ahoj.